Tak snad jenom dvě věty, které mě napadly, když jsem tady před řečníky poslouchala. Lež, i když je to ta do vlastní kapsy, tak zůstává lží. Lež, která je veřejná, by neměla projít, aniž bychom k tomu pozvedli hlas. Proto ta druhá věta spočívá v tom, že jsem ráda, že mezi mladými politiky je primátor současný Prahy, který se odvolává na ideály a jak jsme se mohli v minulosti přesvědčit, tak za nimi taky stojí a pracuje. Děkuju.